Takže ahoj, vítejte u nového videa. Dnešní video bude trošku jiné, než jsem původně chtěla dělat. Už teď se mi nahrnují slzy do očí, takže jestli budu brečet, tak... Každopádně věc se má tak, že já se za... Co za den dneska? Pátek, sobota, neděle, pondělí, úterý. Já se za 5 dní stěhuju z Dánska. Stěhuju se do úplně jiného města, do úplně jiné země. Ačkoliv vím, že to je asi nejlepší rozhodnutí, co mě v životě potkalo. Tak stejně jakoby... Jakože je to fakt podle mě nejlepší rozhodnutí, co jsem mohla udělat. Já z toho mám strašně skvělý pocit, že jdu, že jsem se rozhodla, že se to opravdu děje. Já jsem strašně jako šťastná za to a strašně vděčná, protože to bude úplná bomba. Já se nemůžu dočkat, ale na druhou stranu jakoby tím, že jsem tady v Dánsku žila 2 roky. Zároveň se mi nechce tady majet, protože je to určitým způsobem můj domov. Ačkoliv já teda... Mě Dánsko moc jakoby nesedlo, bych řekla, ale ne proto, že by to nebyla jakoby skvělá země. Já jsem tady měla jakoby skvělý vzdělání, měla jsem tady skvělou finanční podporu od státu. Měla jsem prostě jakoby fakt jako skvělý ty 2 roky, co se týče jakoby veškerého komfortu, ale já jsem jakoby od začátku měla prostě problém si tady najít kamarády a cítila jsem se tady hodně jakoby sama a cítila jsem, že prostě sem jakoby nepatřím. A ono se to změnilo právě až za poslední měsíc, dejme tomu. Jakoby jak skončila škola a všechno, tak se to docela změnilo, že jsem potkala prostě skvělý lidi a lidi za sebe vším, chápete to? A to jsem ani nic neřekla, že... Prostě, že lidi, které kdybych potkala jakoby dřív, tak bych se tady cítila třeba jakoby líp, ale hej, že kdybych ty lidi potkala jakoby dřív, tak spolu možná prostě zažijeme jakoby víc věcí, ale to není právě jakože, jak bych nad tím měla přemýšlet, nebo to je takhle to kdyby. Což já si ve výsledku myslím, že právě kdybych je potkala dřív, tak by to nebylo tak skvělé jako teď, ten poslední měsíc, co jsem je potkala. Právě si myslím, že jakoby všechno se mělo stát tak, jak se prostě stát mělo a že kdyby, tak by to mohlo být jinak. Ale to je právě to, co jakoby nás hrozně pak drtí, když litujeme něčeho, že se jako nestalo, nebo jsme si přáli, aby se stalo. Nebo se prostě vyčítáme, že jsme věci mohli udělat jinak. Mě to k tomu táhne teďka, když jsem v té fázi, jakože za 5 dní odjíždím a prostě nemůžete udělat moc, že? Ale spousta mých kamarádů je teďka jakoby pryč, takže jsme se viděli třeba fakt jakoby minulý týden a uvidíme se třeba i za několik měsíců. Ale že mě to právě k tomu táhne si říkat, jakoby to, kdyby jsi prostě a tohle a tohle a tohle a tohle a teď a tehdy a prostě tak dále, tak by to všechno mohlo být jinak, ale jakoby, že jsou tady prostě lidi, s kterýma... že jsou tady prostě lidi, s kterýma bych jakoby chtěla být prostě díl, ale že se jako prostě teď rozdělíme a vím, že to tak má být a vím, že se znovu potkáme a vím, že prostě to není na druhé straně světa. Mohlo by být, ale tentokrát jsem si vybrala zemi, která je poměrně blízko. Právě jsem nad tím včera tak přemýšlela a strašně se prčila. A říkala jsem si, ty vole, prostě... Jestli se na to dívá, teď bude terapeutka, tak úplně vím, co budem řešit na dalších terapiích. Prostě to, co já nad čím teď jako přemýšlím, že kdybych třeba lidi, které jsem jako teď poznala, kdybych je poznala jako před 5 rokem, jestli by to prostě sedělo do toho mého scénáře. Protože si myslím, že by to tam právě nesedělo vůbec a že by to byl strašný chaos a právě by se díky tomu nevytvořily takové vzpomínky, jaké se mohly vytvořit teď, když se to stalo prostě měsíc předtím, než odjítím. Samozřejmě je to strašně seré, protože si najmě myslím, že by to bylo prostě lepší, kdybych je poznala jako dřív, ale
ale nemyslím si na druhou stranu, což je strašně matoucí, protože fakt, jakoby, já jsem poslední, že třeba 2 týdny úplně měla kolem sebe lidi, úplně jsme si tak sedli strašně a máme tak strašně ráda. Kdybych mohla být na 2 místech najednou, tak to udělám. Co si jakoby snažím říkat a co fakt jako funguje, tak to, že ať už se s tím člověkem nebo s těma lidma, které tady nechávám, oni tady chcou zůstat, jo, ale ať už s těma lidma zůstanu v kontaktu nebo ne, tak jsme zažili skvělé věci. Takže ty vzpomínky jsou důležité a prostě taková ta vděčnost za to, že jsme ty lidi vůbec mohli poznat. A právě si myslím, že i když se ty cesty naše úplně že rozpojí, tak že aspoň ty vzpomínky máme a že ty vzpomínky byly prostě skvělé tak, jak byly. A nechce prostě nějakým způsobem se jakoby zošklivovat, když si budu říkat jako prostě jsem odjela, prostě to je úplně na hovno a všechno, tak tohle já nechci dělat, já chci prostě mít na hlavě to, že to, co jsme zažili, tak to bylo naprosto že skvělé a prostě i jakoby v tom vztahu, ve kterém jsem byla, tak nechci prostě si ten vztah dělat takové, že to byl nejhorší vztah mého života. To prostě nebyl, já vím, že to byl skvělý vztah. Vím, že jsem toho člověka strašně jako milovala a vím, že prostě že se to právě všechno mělo stát tak, jak se to mělo stát a vím, že prostě jsou to skvělé vzpomínky, co spolu máme a kdykoliv si napíšem teďka a třeba si vzpomenujem na sebe, tak super, jo, ty vole, to bylo fakt strašně krásný výlet nebo prostě to byl fakt strašně krásný moment nebo něco takového. A právě taková ta vděčnost za to, co se nám stalo, nebo kdo nám přišel do života, tak je úplně, že rozhodující, jakože fakt, že to je hodně takové jako emocionální video, bych řekla. Uvidíte, uvidíme, všichni uvidíme, jak to dopadne. A mějte se krásně, doufám, že užíváte léto a tak dále a doufám, že jste spokojení a tak dále, takže tak.